Tak už máš dopapáno z pusinky? A jak se řeknou vlásky? Co jsme česali? Pojď sem ke mně, já na tebe nevidím. Co jsme česali? Háry jsme česali, ano. A potom, Denisko, neskákej. A potom, co ještě umíme? Co jsme to kupovali spolu? Stůl. Stůl a stůl se řekne německy. Stůl se řekne německy. Tyš, ano. Máma. Už to spapala, šikulka. A pak jsme říkali botičky. Kula. Šule, ano. A potom je... Jak je nůž? Kula. Nůž, jak je? Kula. Jak je nůž, Denny? Kula. No šule jsou boty. A nůž? Máfala. Mesr, ano. A potom taky jsi se učila chleba? Brot. Brot, ano. A přineseš mi ještě barvičky, které umíš? Pink, orange. Pink, orange. A ještě umíš? Pink. Přineseš mi to? Ale ty tam nemáš růžovou, viď? Tu žlutou neumíš. Německy. Ne, tady máš. Pojď. V mísku neumíš. Pojď sem, Denny. Tak, a říkej mi ty barvičky, jaký jsou tam. Tak mi je ukaž. No, a co tam máš? Tak mi řekni, co tam máš. Všechno za ty barvičky. A která je oranž? Tuta. No, tak jdej na stranu oranž. Tak. Tuta. A tuta je jaká? Pink. Pink. A pink je růžová, ano. Pak je? Tamaň. Oranž. A co to máš v ruce, tuto? Oranž. A co to je? Tuta. Ne, co to je tam ten oranž? Co to bylo? Tamaň. No, a co to je? Oranžová. A je to vidlička? Tam je vidlička. A teďka u ručice máš, co? Co to je? Nůž. A nůž se řekne německy? Blau. Mesr, ano. A jakou to má barvičku? Blau. Ten mesr. Blau, ano. Tuto. A tuto asi neumíš ještě. Víš tuta, jaká je to barvička? Jo. Jaká jo. Je? Jaká je to barvička? Go. Žlutá, viď? Jo. A žlutá je gel. Pojď sem ještě ke mně, hele, poslouchej mě, Denny. Denisko, tak ty umíš barvičky. No a potom umíš říct taky ještě, umíš poděkovat. Jak se poděkuje? Hele, Denny, jak se řekne děkuju německy, když něco dostaneš? No já jsem ti slíbila bonbonek za to, když mi to řekneš, tak mi to pojď ještě říct. Danke. A když se ti zeptám při papání, Denny? Když se ti zeptám při papání, is das gut? Co řekneš? Ale musíš ještě něco předtím říct. Co řekneš? Ne gut. Ještě musíš říct ano gut. Ano, děkuji. Jak jsi to říkala? Danke. No, danke. Danke, děkuju. A když se, poslouchej mě. A když se ti zeptám, is das gut? Co ty řekneš? No, ale musí říct ano. Ano. Ano, děkuju. A jak je německy? Jak je to německy? Ja gut přece, ne? Hele. Halo, já se tě na něco ptám. Ano. No, a ty vlasy teďko se řeknou? Ola. Háre a boty? Háre a boty? Ola. Jak jsou boty? Pojď sem, neutíkej. Hele, opatláš mi to tam, pojď sem ke mně. Denny. Jak jsou boty? Háre. Jsi si to spletla, ne? Jak jsou boty? Dominičko, yes. Šule, no vidíš to, jak jsi šikovná. A co ještě umíš? Babička. Babička. No proto. Dědeček. Opa, ano. A co pak ještě umíme? Umíš ještě něco německy? Mm-mm. Už neumíš nic? Mm-mm. Ještě umíš pozdravit. Jak se zdraví, když jdeme do školky?
Halo. A když jdeme ze školky? Čus, ano. A teďko, co pak ještě umíš? Umíš ještě něco? Ještě umí říct prosím. Prosím. A prosím je německy. By. No by. Mama. Bitte. Bitte, ano. A co ještě umíme německy teda? Nic. Už nic neumíš? Jak to? Ještě umí bílou. A neumí bílou. Jo, když říkáš vždycky vás. Tuta. Jak je dneska bílá? Tuta. A jak je bílá? Jaká je barva? A jaký máš barvu, bonbonku? Ukaž mi tu barvu. A jaká je to barva? Bílá. No vidíš. A jak je teda německy bílá? Weiß. Weiß, tak ty umíš i bílou, jo? Hele, netoč se to takhle za mnou. Tak ty umíš i bílou, no to jsem vůbec nevěděla. A ještě umí černou. Jo, černou taky umí, ano. A máme někde černou barvičku, Deny? Já. Dominičko?